Ahoj, já jsem Maťo ze serveru freesking.cz a chtěl bych vám ukázat jednu novinku na českém trhu. Je to helma Help Pro. Zajímavostí té helmy, jak vidíte, je to, že vypadá spíš jako nějaká čepice a přitom uvnitř je tvrdá skořepina, která je dokonce certifikovaná jako přilba nějakýma certifikátama. Pořídil jsem si, chci vyzkoušet, jak bude sedět na hlavě, jak se v ní bude jezdit. Tak, a taky jsem vám chtěl ukázat, jak to vlastně vypadá. Takže když si ji člověk nasadí na hlavu, tak sedí velice příjemně. Má další zajímavou věcí, kterou je, že má speciální přesku na zapínání. Firma uvádí, že by měla jít zapnout i v rukavicích nebo jednou rukou. Tak to rovnou vyzkoušíme. Když si nasadím rukavice, tak to zapnout jde velice jednoduše. Jednou rukou, když to zkusím, tak to jde v podstatě taky. Jak sami vidíte, zapne se to v podstatě samo, to znamená, je tam nějaký magnet. Odepíná se to takhle jednou rukou, takže velice jednoduché a přitom zdá se funkční. Další věc, kterou asi by vás mohla zajímat, je, jak se na ní budou nasazovat brýle. Takže si vezmem brýle a zkusíme si je nasadit. Celkem dobře sedí. Jediná možná věc je, že když se zakláním, tak se přilba trošku zvedá. Ale uvidíme, no, zatím to vypadá nějak takhle. A jak to bude vypadat při reálném ježdění, to uvidíme a určitě vás o tom budu informovat. Zatím venku žádný sníh není, takže to není na čem pořádně vyzkoušet. Takže jsem si připravil jenom takové krátké představení a můžete se těšit na další informace brzy.